vám říct, že Vítě už v zákulisí totiž skládá cymbálovou muziku. On primář a Štěpán bude na cymbál. První soutěžící třetí kategorie je Veronika Bohunová, která přijela z Dolních Bojanovic. Je naším pravidelným návštěvníkům, je tato zpěvačka známá. Letos totiž s námi soutěží už po páté. Navštěvuje základní uměleckou školu, chodí na solový zpěv. Ráda zpívá a čte. Poslechněte si letošní její soutěžní píseň Kačena divoká. Navštěvuje devátý ročník v základní škole v Dolních Bojanovicích a připravuje se na přijímací zkoušky na gymnázium nebo na pedagogickou školu. Kristýnka hraje na klavír a zpívá v cymbálové muzice, kterou má základní umělecká škola v Dolních Bojanovicích. Poslechněte si v jejím podání píseň Co se stalo, má mamičko. Co se stalo se mnou?
hrajícím je Vít Straka, který přijel z moravského Žižkova. Hraje na klavír, chodí do zpěvu a rád jezdí na kole. Navštěvuje dětský folklorní soubor Žižkovjáne. Vítek zaspívá píseň Já jsem synek svobodný a určitě bude i verbovat. Je taktéž členkou dětského folklorního souboru Žižkovjáne. Hraje na flétnu, ráda bruslí a kreslí. Soutěžit přijela s písní Ztratila jsem noty. Náš pravidelný soutěžící. V základní umělecké škole se učí zpěvu a hře na klarinet. Hraje v cymbálové muzice v Lužicích.
Pro letošní rok si připravil píseň Můj tatíčku. Je žákyní 5. ročníku a v základní umělecké škole navštěvuje zpěv. Je členkou folklorního souboru Lužičánek. Ráda kreslí a miluje keramický kroužek. Karolina Maršálková a její soutěžní píseň Ještě si zaspívám. Zaspívám,
ale tentokrát je to Karolina Pecková, která ráda zpívá, proto chodí do folklorního souboru Lužičánek. Hraje na klavír. Karolinka Pecková a její píseň Let Sokol. Školy v Lužicích je Eliška Harcová. Eliška je také členkou dětského folklorního souboru Lužičánek a chodí do základní umělecké školy na zpěv. Má moc ráda kočky. Eliška Harcová a její píseň Z pravej strany hája.
prosím porotu, aby další soutěžící, Adriana Jelinková, aby si ji vyškrtli pro nemoc, co omluvila. Takže teď je řada na Adéle Bílíkové. Adélka je žákyní 9. ročníku v Dolních Bojanovicích. Hraje na klarinet. Do základní školy chodí na zpěv, připravuje se na přijímací zkoušky na gymnázium a zpívá s cymbálovou muzikou. Adélka Bílíková a její píseň Přeletěli husí divé. Přijala i další soutěžící, Karolina Tomčalová. Karolinka hraje na klavír a chodí do solového zpěvu. V minulém roce v naší soutěži se umístila na prvním místě. Letos si do soutěže připravila s maminkou píseň Kebych já věděla. Thank you.
zpěvačkou je Alžběta Bařinová. Je solistkou dětského folklorního souboru Kordulka. Chodí na zpěv do základní umělecké školy v Dolních Bojanovicích. Ráda zpívá, kreslí a je velice zodpovědná žačka. Připravuje se na zkoušky na 8. gymnázium v Hodoníně. Alžběta zaspívá píseň Kebych byla jahodou. Naší soutěží po páté, tedy od prvního ročníku s námi soutěží. Chodí na zpěv do základní umělecké školy v Dolních Bojanovicích, kde také navštěvuje základní školu. Štěpánka Maděričová a její soutěžní píseň Zaleď sokol. Naše soutěž o hodně prodloužila, protože od svých dětských let zpívá, verbuje a samozřejmě ve zpěvu a verbuňku taky soutěží. Tím soutěžícím je Josef Čech z Nového Podvorova.
Josef Čech a jeho píseň Dalmácia, Dalmácia. Soutěžící z Nového Podvorova. I on zpívá od svých dětských let a naši soutěží prochází od prvního ročníku. Je také verbířem. Poslední naši soutěžní píseň zaspívá Jakub Soukal. Já su šohaj z Debrecína. Oni měl ten mikrofon ještě na půlku. Yeah.